Ahoj, v dnešním videu se podíváme na batoh Kadett Mark II od firmy Combat. Batoh Kadett Mark II má objem 50 litrů, hmotnost je skoro přesně 1,5 kg a materiál je 600 denier tak poly, čili polyester se zátěrem. Popis začneme jako vždy na zádech. Ramenní popruhy jsou prakticky rovné, na spodní straně polstrované pomocí 3D síťoviny, polstrování není příliš silné. V horní části jsou popruhy opatřené stabilizačními popruhy a nalezneme zde tyto průvleky pro uchycení karabinky nebo nějaké malé sumky. Popruhy nemají hrudní popruh. Pro nastavení délky zde máme klasické přesky. Bederní popruh je jednoduchý, nepolstrovaný, spínaný Fastexou a je pevnou součástí batohu, není odjímatelný. Záda jsou po celé ploše polstrovaná, ovšem nejsou spevněná žádným rámem. Máme zde jednoduché přenášecí madlo a to je, co se týká zadní strany, vše. Po stranách máme poměrně velké kapsy, ty jsou uzavírané pomocí Fastexových přezek. Po odklopení víka zde máme ještě stahovací límec na šňůrku a brzdičku. Pro představu o objemu, do jedné kapsy se vešla dýmovnice, vařič na tuhý líh a 8-hodinová potravinová dávka Imre, přičemž nějaké místo zde ještě zbylo. Do druhé kapsy, která je řešená naprosto stejně, jsem umístil 2-litrové americké čutory a opět zde ještě nějaké místo zbylo. Na kapsách najdeme ještě takto 2 pruhy. Popruhů, které je možné použít pro uchycení dalšího vybavení, ústrojovacích řemínků, karabinek a tak podobně. V přední části je batoh pošit modulární vazbou standardu PALS, či chcete-li MOLE, která je ve stejném potisku jako zbytek batohu. Já zde mám uchycenou alespoň propisku. Samozřejmě můžete sem plásnout nějakou další sumku, pakliže budete chtít, nebo třeba provlézt elastickou šňůrku, pro možnost zafixovat nějakou větrovku a tak podobně. Víko má v přední části panel suchého zipu pro vaše velcro nášivky. Nad suchým zipem je zip krytý Legou. Máme zde takovou spíše plochou přihrádku, která zasahuje přes celé víko. Dovnitř jsem vložil americkou buzolu a poznámkový blok. Využitelnost tohoto prostoru závisí do určité míry na míře naplnění hlavní komory batohu a také na míře naplnění této horní kapsy. Horní kapsa, zavírání stejné, máme zde zip krytý Legou, tentokrát dvoucestní zip, a do mě se s přehledem vešlo turniketové škrtidlo a velká lékárnička. Zde a zde máme další průvleky. Stejně tak najdeme ještě 2 průvleky na samotném vršku batohu na horní kapse. Ty můžete použít na provlečení ústrojovacích řemínků, fixaci dalšího vybavení. Pro přístup do hlavní komory rozepneme tyto 2 popruhy. Odklopíme víko a máme zde 2-té stahování. A stahovací límec. Tak, hlavní komora batohu je dosti objemná, ovšem je bez jakéhokoliv členění, takže jsem dovnitř nacpal 2 objemné věci, a sice český letní spací pytel z 2007
velkou plechovou muniční bednu na 100 nábojů ráže 50 a ještě zbylý prostor vyplnil britský thermal smog. Pohled dovnitř vám ukáže, že uvnitř se opravdu nic dalšího nenachází. A jak můžete vidět, tak Vaťoch je možné takto zmuchlat právě proto, že nemá žádnou kostru. Poslední věc, kterou mohu upíchnout, tak i dno batohu, které je rovné, tak má celkem 4 poutka na provlečení ústrojovacích řemínků, pakliže byste nechtěli mít spacák uložený uvnitř batohu, ale na spodní straně. Tolik tedy batoh Kadett Mark II od firmy Combat. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.